Takže, ahoj, vítám vás do dnešního videa. A toto video bude o tom, že budu vám ukazovat věci, co se dostala dneska k narozeninám. Tak, první jsem dostala mobil, to teď natáčím, mám Samsung a potom jsem dostala čokoládu. Potom jsem dostala další čokoládu. Potom jsem dostala gumovací pero. Potom jsem dostala propisku. A potom jsem dostala na klíče. Jo, já jsem zapomněla vám ještě ukázat tašku, tak já se hned vrátím. Tak už jsem se vrátila. Dostala jsem tuto tašku. Je tady značka Puma. A moc se mi to líbí. A dostala jsem to od tety. A jo, a ještě jsem dostala balonky. Víte? Balonek. Jo, a ještě jsem dostala bomboněru a klubky. A ten mobil se mi začal líbit moc a ta taška taky. A moc se mi to líbí. Takže děkuju všem, co mi to dali. No a to je všechno. Ahoj!